A ty pro vás, dámy a pánové, jenom malé informační video, vzhledem k tomu, že jsme překročili hranici 200 videí a vzhledem k tomu, že jeden playlist zvládne pouze 200 videí a když tam začnu přidávat další, tak ty další se už v tom playlistu neobjeví. Asi YouTube s námi úplně nepočítalo, že by někdo měl v playlistu více než 200 videí. Tak z toho důvodu jenom zakládám další playlist, kde budou další videa. To znamená, tohleto video, na které se díváte, bude tady umístěné jako to 200, řekněme. To má to závěrečné. A potom se přechází tadyhle na nový playlist, kde zase jedeme pěkně od začátku. To znamená, že jmenuje se to PHP v roce 2023, stejně jako ten playlist předtím, jenom tady je napsáno druhá část, OK? A tady se jede takhle krásně dál a tady se budou štosovat další videa. Tak jenom abyste věděli, že se přechází na další playlist, že přibývají další videa, ale už není možné je dávat do toho předcházejícího, to znamená tady do toho playlistu, protože jsme vyčerpali kapacitu. Takže přecházíme na nový playlist a jedeme zvesela dál.